Dobrý den, Taši Dilek. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama blahopřál nově zvolenému českému prezidentovi Petru Pavlovi. Jeho svatost Dalajlama se setkal s muslimskými učenci z Malajsie, Švédska a USA. Jeho svatost Dalajlama promluvil k účastníkům summitu o vůdcovství a štěstí. Ústřední tibetská správa uctila mučedníky, kteří položili život v roce 1989. Proběhlo pravidelné zasedání tibetského exilového parlamentu. Siťong Pempa Tsering podal svědectví před výkonnou komisí amerického kongresu pro otázky Číny. Tibetská exilová ministryně zahraničí se setkala se svým českým protějškem Janem Lipavským. Ministryně se setkala také s tajvanským ministrem zahraničí, zákonodárci a médii. Parlamentní delegace z Evropy, Mexika a Litvy navštívili sídlo tibetského exilu a společně uctili Den tibetského národního povstání. Španělský a italský senát založili nadstranické skupiny pro podporu Tibetu. Jeho svatost Dalajlama zaslal dopis Petru Pavlovi, v němž mu blahopřál ke zvolení prezidentem České republiky. Jeho svatost v dopise vzpomínal na své návštěvy České republiky, započaté v únoru 1990 na pozvání prezidenta Václava Havla těsně po pádu komunismu. Popřál novému prezidentovi mnoho úspěchů při překonávání výzev, které před ním stojí při plnění přání a tužeb obyvatel České republiky. Jeho svatost Dalajlama se setkal s muslimskými učenci z Malajsie, Švédska a USA. Během tohoto krátkého setkání jeho svatost Dalajlama hovořil o prosazování náboženské harmonie jako o jednom ze svých 4 hlavních závazků při budování mírumilovného a soucitného světa. I always say, we human being. I never say only Buddhist. All human being. We are human brothers, sisters. We are same. And world, one planet. We have to live together. Jeho svatost Dalajlama předsedal dvoudennímu summitu o vůdcovství a štěstí, který uspořádala Kennedyho fakulta Harvardovy univerzity v rezidenci jeho svatosti v indické Dharamsale. Interaktivní summit moderoval Arthur Brooks, profesor veřejné správy na Harvardově univerzitě, a šéfredaktor internetového časopisu a vydavatel Jeffrey Goldberg. The most joyful opportunity that we could find, which paradoxically is to learn and grow from our suffering. Life has a lot of suffering. The first noble truth of Buddhism is that life is suffering or dissatisfaction. Only in embracing and accepting our suffering will we understand that it is sacred. And in so doing, we can connect ourselves to others, to find our meaning in life, to create a sense of contentment and to be less self-centered. Projekt s názvem Laboratoř vůdcovství a štěstí, který vznikl na Harvardově univerzitě, se věnuje výzkumu a buduje databázi vzdělávacích zdrojů a nástrojů pro lídry ve všech sektorech, aby mohli studovat vědu o štěstí, aplikovat ji ve svém vlastním životě a sdílet ji s ostatními. V měsíci březnu dával jeho svatost Dalajlama dvoudenní učení, které zahájil přípravnými praxemi pro zmocnění Chakrasavmary asi pro 5 000 věřících shromážděných v hlavním chrámu v indické Dharamsale. Ústřední tibetská správa uspořádala hodinovou modlitbu, aby připomněla a uctila tibetské demonstranty, kteří položili své životy v roce 1989 v průběhu protestů proti čínské vládě. Siťong Pempa Tsering, který shromážděné při modlitbě oslovil, poukázal na oběti pokojných demonstrantů a vyjádřil s nimi upřímnou solidaritu. Dne 8. března 1989 zavedla čínská vláda stanné právo, aby potlačila tisíce pokojných tibetských demonstrantů čítajících mnichy, mnišky a lajky,
kteří vyšli do ulic na protest proti čínským úřadům. Tento den je v politické historii Tibetu považován za nejtragičtější okamžik, kdy zemřelo mnoho Tibeťanů a mnozí byli zraněni a uvězněni. Od té doby ústřední tibetská správa každoročně organizuje 8. března modlitbu, aby vzdala hold tibetským spoluobčanům a připomněla ty, kteří obětovali své životy a své zdraví pro svobodu Tibetu. V březnu se konalo 5. zasedání 17. tibetského exilového parlamentu. 10denní rozpočtové zasedání vedl předseda parlamentu Khenpo Sonam Tempel, který ve svém úvodním projevu zdůraznil důležitost neutuchajícího úsilí každého Tibeťana dostát závazkům jeho svatosti a současně vyzval k jednotě mezi Tibeťany. Připomněl, že v posledních letech roste počet příznivců Tibetu. Ocenil vznik mexické parlamentní skupiny na podporu Tibetu a meziparlamentní skupiny pro Tibet ve španělském Senátu, předložení návrhu zákona o Tibetu ve Spojených státech amerických, který podpořila sněmovna reprezentantů i Senát, stejně jako podporu, kterou tibetské politice střední cesty vyjádřila kanadská dolní sněmovna a rezoluci o Tibetu přijatou Radou OSN pro lidská práva. Předseda ústřední tibetské správy Siťong Pempa Tsering vypovídal před výkonnou komisí amerického kongresu pro otázky Číny při slyšení na téma zachování Tibetu, boj proti likvidaci kultury, nucené asimilaci a nadnárodní represi. Kromě Siťonga hovořili také předseda mezinárodní kampaně pro Tibet Richard Gere a zástupci Tibet Action Institute. Výpovědi všech 4 svědků v zásadě podtrhly nové a zhoršující se výzvy, kterým čelí Tibeťané v Tibetu, když Peking zavádí nová zesílená represivní opatření. If PRC is not made to reverse, to change its current policies, Tibet and Tibetans will definitely die a slow death. Komise, vedená poslancem Christophem Smithem a senátorem Jeffrey Merklim, zkoumala bezprecedentní jazykovou, náboženskou a lidskoprávní represi v Tibetu a nadnárodní represi, které čelí Tibeťané v zahraničí. Americká zvláštní koordinátorka pro tibetské otázky Uzra Zajevová vystoupila na slyšení prostřednictvím videokonference a vyjádřila obavy z pokračujících represí komunistické strany Číny v Tibetu, jako je prosazování systému internátních škol v koloniálním stylu a nedobrovolné kampaně hromadného sběru DNA, ohrožující unikátní tibetskou identitu. Tibetská exilová ministryně zahraničí Norzin Dolma se setkala se svým českým protějškem Janem Lipavským v Dillí. Během setkání zdůraznil ministr zahraničí České republiky přátelství mezi prezidentem Václavem Havlem a jeho svatostí Dalajlámou a trvalou podporu, které se Tibeťané i nadéle těší od veřejnosti, parlamentu, senátu a vlády České republiky. Ministryně informovala delegaci o pevném odhodlání ústřední tibetské správy vyřešit dlouhotrvající čínsko-tibetský konflikt prostřednictvím politiky střední cesty usilující o skutečnou autonomii na základě dialogu. Ministryně také zdůraznila zhoršující se situaci v oblasti lidských práv v Tibetu. Exilová ministryně Norzin Dolma, vedoucí oddělení informací a mezinárodních vztahů ústřední tibetské správy, se v březnu vydala na svou první oficiální návštěvu Tchaj-wanu. Ministryně spolu se svým tajemníkem podnikla týdenní cestu, aby posílila vzájemné vztahy, diskutovala o budoucí spolupráci s tchajwanskou parlamentní skupinou pro Tibet a setkala se se zástupci skupin na podporu Tibetu a neziskových organizací. Tibetskou delegaci přijala tchajwanská parlamentní skupina pro podporu Tibetu. Setkání se zúčastnili také prominentní političtí představitelé, kteří jsou vytrvalými příznivci Tibetu. Ministryně Norzin Dolma a její tajemník se setkali s tchajwanským ministrem zahraničních věcí. Ministryně ho informovala o pokračující politice komunistické strany Číny, zaměřené na vymýcení tibetského náboženství, kultury, jazyka a tibetské identity. Hovořila také o globální situaci a o tom, že Tchaj-wan a Tibet jako 2 cíle čínské agresivity a zastrašování musí Číně čelit společně. Ministryně a její doprovod se sešli také s dalšími vysoce postavenými politiky a s předsedou tchajwanské parlamentní skupiny pro podporu Tibetu.
Více než 30 členů parlamentních delegací z Evropského parlamentu, mexického, litevského a tajvanského parlamentu vyjádřilo podporu a solidaritu s Tibetany tím, že se 10. března v indické Dharamsale osobně zúčastnili oficiální akce při příležitosti 64. výročí tibetského povstání. Mezi členy delegace poslanců Evropského parlamentu byl také český europoslanec Mikuláš Peksa. Mexickou a litevskou delegaci tvořili poslanci a poslankyně. K významným hostům patřil také ředitel nezávislé Národní nadace pro demokracii. Český europoslanec Mikuláš Peksa byl hlavním hostem a hlavním řečníkem a ve svém projevu důrazně odsoudil a kritizoval čínskou represivní politiku, která zahrnuje masové nedobrovolné testování DNA, porušující práva Tibeťanů a nucenou asimilaci tibetských dětí do většinové čínské kultury prostřednictvím povinného koloniálního systému internátních škol. Dodal, že Evropská unie tyto naléhavé otázky vnímá velmi vážně. Ředitel Národní nadace pro demokracii Damon Wilson ocenil inspirativní odvahu a nezničitelného ducha tibetského lidu a současně vyjádřil solidaritu a podporu Tibeťanům v jejich boji za svobodu, spravedlnost a demokracii. Litevský poslanec Arunas Valinskas se podělil o své zkušenosti z dospívání v Sovětském svazu a kolektivní ponaučení, které se Litevcům v těchto turbulentních časech dostalo. Jejich vytrvalost a odolnost připisoval soucitu a upřímnému zájmu, který jeho svatost Dalajlama projevil o litevský boj za svobodu. Zástupce Mexika Salvador Caro Cabrera vyzdvihl odolnost a odhodlání tibetského lidu, s jakým čelí Číně jako mocnému utlačovateli. Vyzval tibetský lid, aby neochvějně pokračoval ve svém úsilí o svobodu, spravedlnost a nenásilí. Vzácní hosté Ústřední tibetské správy na společné tiskové konferenci pořádané 10. března oddělením informací a mezinárodních vztahů potvrdili upřímnou solidaritu a podporu při řešení tibetsko-čínského konfliktu a vyjádřili znepokojení nad prosazováním represivní politiky v Tibetu ze strany Číny. Hosté se setkali s jeho svatostí Dalajlámou, který zdůraznil důležitost prosazování jednoty lidstva a svou víru v demokracii. Zahraniční delegace přijal také Kašak a tibetský exilový parlament a setkali se s vedením Ústřední tibetské správy. 64. výročí Dne tibetského národního povstání si připomněli Tibeťané a přátelé Tibetu po celém světě. Uctili tibetské mučedníky a vyjádřili solidaritu se strašlivou situací v Tibetu. Stovky Tibeťanů vyšly v pátek 10. března do ulic Bruselu, aby vyjádřili svůj nesouhlas s nezákonnou čínskou okupací Tibetu. Tibeťané se na protest proti desetiletím čínských zvěrstev páchaných v Tibetu shromáždili na Šumanově kruhovém objezdu, známém také jako Evropská čtvrť, kde sídlí Ústřední Evropské komise a Evropské rady. Ve španělském senátu byla oficiálně založena nadstranická skupina pro podporu Tibetu, která čítá 29 senátorů. Siťong Pempa Tsering a předseda tibetského exilového parlamentu Khenpo Sonam Tempel uvítali založení skupiny a ve svém videoposelství pozvali španělské senátory na návštěvu Dharamsaly. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlamy pro západní Evropu jménem tibetského úřadu uvítala tuto historickou iniciativu a poděkovala předsedovi skupiny a ostatním 28 senátorům za podporu. Zahajovacího zasedání skupiny se zúčastnilo přibližně 35 senátorů a novinářů. V březnu se rovněž uskutečnila společná tisková konference, na které bylo oznámeno zahájení činnosti italské parlamentní skupiny pro Tibet a protestní pochod nazvaný Evropa stojí s Tibetem, uspořádaný v Římě dne 10. března k připomenutí 64. výročí Dne tibetského národního povstání. Italská parlamentní skupina slavnostně zahájila svou činnost na podporu Tibetu za přítomnosti místopředsedkyně tibetského exilového parlamentu, zástupkyně jeho svatosti Dalajlamy Tinley Chuky z ženevské kanceláře a poslance tibetského exilového parlamentu Thuptena Gyatso. To byly zprávy za uplynulý měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuk Džeče.